Dobré ráno, dědo. Koukej, co jsem si přivezl. Tank! To je sice pěkné, Igore, jenže ty si tady hraješ na vojáčky a ani nevíš, jak vojna vypadala. Jo, to už je tak dávno, že si to skoro vůbec nepamatuji. Je, dědo, povíš mi prosím zase něco o vojně? Moc by mě to zajímalo, prosím! Tak dobrá, přece si na něco vzpomínám. Já jsem šel na vojnu v 18 letech, já jsem se ženil ještě před vojnou, v těch 18 letech. Dokonce v oddacím listu mám napsáno povolání učeň, protože jsem se ženil 6. června a koncem června končilo, jo, vlastně výuční obor. Takže já jsem nastoupil hned potom v říjnu na vojnu. To jsem nastoupil do Brna, do výcviku, Brno-Slatina, letiště. Takže tam už jsem šel do výcviku leteckého mechanika. No a řekněme, po třech měsících zhruba jsem byl přesunut do Budějovic na letiště, kde jsem strávil celý zbytek vojny. Politická výchovná světnice. Každý pondělí jsme měli politické školení mužstva. Takový ty bláboli, co tam říkali, tam vlastně preferovali to, že socialistická armáda je hlavně převažuje ty imperialisty, tu kapitalistickou armádu, ty Američany a tohle v tom, že my víme, za co bojujeme. Už jen myšlením s mnohem silnější armádami vlastně už ani nepotřebovali zbraně. To jsou takové blbosti, že prostě z toho důvodu jsem tu vojnu vlastně neměl rád. Byla rota padáčkářů a fotočeta. A s těma, když jsem kamarádil, tak jsme vlastně nakonec, když přišli vždycky mladí vojáci, tak místo toho, aby my jsme šikanovali a zneužívali jako jiní, zneužívali, že jim museli něco nosit nebo sloužit jim, tak naopak my jsme jim nosili pití a tak podrývali jsme to autoritu, jak to šlo. To se u nás tak sešlo dobře. Samozřejmě jsme se museli účastnit a účastnili jsme se toho docela rádi i těch politických písní a sutrů armádní. Zase jsme se takhle dostali si zahrát aspoň. Je pravda, že nějak už k konci vojny dokonce nám tam diktovali, co se musí hrát, ale myslím, že jsme z toho vždycky nějak vybrusili, že to byly takový hamotiny. Byly půl rok na vojně, byly prověrky, kde se prověřovalo politika, veškerý ty vojenský pořadový cvičení a takovýchhle hlouposti, všechno. To trvalo týden, tak dokonce mě pak uklízeli na hangár, protože můj politický názor znali, jak se to neshodovalo moc s tím socialistickým smýšlením, tak mě uklízeli na hangár, kde já jsem vlastně od těch prověrek měl klid, pro mě to bylo zase, jak bych to řekl, výborný. Já jsem vlastně zase tam jenom pracoval, byl jsem celý týden a neúčastnil jsem se ty absurdity, co tam prověřovali vojáci. Když přišli ze Sovětského svazu, tenkrát přišlo několik letadel. Ono to má ostřikovaný přední okýnko a tam Rusáci měli čistý dých, úplně čistý dých. No a tak ten do rána zmizel. Popíjeli potom hoši. Pro ty chlapy to mohlo být hlavně to, že jak se říká, že oni zmužněli, je blbost. Ono to funguje totiž jako protialkoholní léčení. Ty seš ten teenager a strašný mistr světa, jako všem seš nejlepší, protože člověk je mladý, má sílu, ono všechno jde snadno. Jo. V podstatě ti nezáleží na důležitých věcech vůbec. A už někdy to směřuje až jako k velkým problémům. Jo. Rodiče na tebe nestačej. Jenom musíš na vojnu narukovat a odtrhneš se od celý týhletý společenství, od týhle sociálně seš odtržený. Myslím si, že ta vojna by byla pro mnoho dnešních mladých lidí, jak se mi zavrhoval a přijde mi to absurdní často, tak by byla dost dobrá možná. Děkuju za vyprávění, dědo. Bylo to super. Přijdu zase zítra. Měj se tu hezky. Ahoj! Jeden zkoupá jeho schody potažený. Druhej krví špíní pro vás, co je zvíka letem. Za komínem táci spí, koupelny mají z provazů. Vezmi z koby, které zaví, na svůj provaz budeš blízko u mraků. Vezmi hůl a stá.
mě slunce spálí. Temný boty, rum a kyslík, počasí je nestálý. Až tam prapor bude vlát, všechny šerpy pozdravuj, nezapomeň zamávat na svým. Sváteční maj, lidi šaty, kapelník je připraven. Vyšel v jednu, je půl pátý, za pár hodin končí den. Všechno stojí, všechno padá, na poslední podlaží. Stejně máš ho pořád ráda, za to, že se vůbec odváží. Málo platný, jako dravý kamení, jako řeka ve tvých žilách, která v srdci pramení. Co je víc, můžu dát, to, co slíbím, to je svatý, tak si schromej hledíš na ty, a ty o to začíná.